Novinky z elektronického sportu vám přináší Pizza Giuseppe. O level vyšší pizza. Sledujete poslední novinky elektronického sportu pro letošní rok. Ani dnes nebude chybět téma, novinky a host. No a tím letošním posledním je ohňostroj mezi e-sportovci, kástry, streamery, content creatory. Prostě někdo, kdo dnes zazáří jako silvestrovská hvězda v podstatě v našem pořadu, a to je Kelvin. Dnes zavítáme na hokej z ENIAC Hockey League. Podíváme se, kdo si zahraje dva největší ESL turnaje v roce 2022. A tématu nás čeká posezónní CSGO Shuffle. Ahoj. Představ si to, ty jsi úplně poslední host letošního roku. To je něco významného asi. No, ty jsi prostě nejlepší nakonec. To zní super. Viď? Tak hele, tak mi to řekni, jak jsi se měl celý rok? Zhodnoť to pro nás. Jak jsem se měl celý rok, jo. Co jsi všechno dělal, co jsi nedělal, co jsi chtěl udělat, jaký cíle jsi si dal, co jsi všechno splnil? Hele, hodně se toho nepovedlo. No. Ale hodně se toho i povedlo. No tak čím chceš začít? Tak řekni největší jakoby průšvih takový, že z čeho jsi třeba smutný, že co se nepovedlo. Tak jsem smutný z toho, že se nepovedla Plzeň, která měla být tento víkend. A kvůli bohužel této situace je zrušená. A to bylo, že jsme měli mít vozíčkáři, co hrajou za Plzeň profesionálně florbal. Tak jsem dělal akci, nebo chtěl jsem dělat akci, kde budou youtubeři a streameři hrát proti nim na vozíčkách. Což by bylo pro nás jakoby zajímavý. No, to by jako super akce. Ale zase to přináší něco dobrýho, protože jsem se spojil s určitýma firmama velkýma a mohla by to být v únoru nebo v lednu větší akce, než jsem si myslel původně. Aha, no tak super. Tak no, hele, někdy to potřebujete takzvaný divine timing. Víš, jako. No a co bys si zase řekl takový jako největší highlight za rok 2021? Asi, že jsem měl 1200 subů na Twitchi. To bylo takové, že jsem vstoupil do takových těch větších streamerských vod, takže to byl jeden z úspěchů. A úspěch byl ještě, dělal jsem akci bowlingovej turnaj, samozřejmě youtubeři ve streameři, takže to bylo taky fajn. Přišlo hodně lidí si nechat podepsat merch a bloky a takovéhle věci, takže bylo to i v televizi, takže to bylo zajímavé. No. Ty to máš rád, víš, tady to potkávání jako offline, mi přijde, ne? Hele, já to mám radši, než jako sedět jenom za tím počítačem a bavit se tam jako, samozřejmě, baví mě to, jo, ale já spíš jsem rád, že těm lidem můžu pomoct a vždycky to spojím jakoby s něčím dobrým, jo, že to není fakt jenom akce a lidi za to něco slíznou, já mám radši fakt jakože dobrý akce a spíš se pobavit a navázat kontakty, protože všechno není jenom o penězích, že jo. Top Gaming pro hráče každoročně obstará spoustu turnajů a nehodlá s tím přestat ani v roce 2022. Již nyní probíhají klasické měsíční kvalifikace na FIFU, NHL a dokonce i karetní hru Hearthstone. V finále těchto her se dočkáme na LAN akci v pražském Reload eSport baru, a to už v lednu. Před Vánocemi se ještě stihlo odehrát jedno kolo ENIAC Hockey League. A poprvé se podařilo získat body i ocelářům Střince, kteří dokázali vyhrát 4-1 nad litvínovskou Vervou. V dalším utkání se potkalo Kladno a Sparta. A i zde to skončilo jednoznačně 4-1 pro celek z Prahy, tedy Spartu. V dalších zápasech se utkal Liberec s Olomoucí 4-1, Plzeň se Zlínem 2-3, Pardubice porazili Karlovy Vary 4-1 a v pikantním zápase Bruslařů z Mladé Boleslavy a Komety Brno odešla vítězně Kometa, a to 3-2. Zápas mezi Hradcem Králové a Motorem České Budějovice byl odložen. Po dvou kolech se tedy ve vedení nachází Pardubice, následuje Sparta a Kometa Brno a tabulku pak uzavírá poslední Olomouc. Páté kolo má za sebou E-liga ve hře FIFA 22. Ve vedení po pěti kolech je i přes remízu 2-2 s Fasta Zlín stále Karviná eSports, což je velkým překvapením. Druhé místo okupované Jabloncem by asi také nikdo po pěti kolech nečekal. Favorité ze Sparty, Plzně a Slávie Praha jsou na 5., 6. a 7. místě. Trápení prožívá i pražská Bohemka, která je dokonce 13. Další kolo je naplánováno až na 4.1. v roce 2022. Herní klub Reload se rozhodl do toho opřít a po vzoru Top Gamingu bude pořádat vlastní měsíční turnaje, popřípadě turnaje při zvláštních událostech.
Prvním takovým turnajem je první Reload FIFA Champions, které se odehraje 29.1.2022 od 15 hodin v pražském Reloadu a vítěz si zahraje o 5000 korun českých. Registrovat se můžete na webu topgaming.eu. Stejně tak se od nového roku můžete v Reloadu těšit na možnost vyzkoušení si nových větších titulů, watch party, akce a mnoho dalšího. Tým Reload se na vás těší v novém roce. Můžeme se zde bavit o tom, že největším českým úspěchem roku 2021 byla CSGO sestava Entropic, která se dostala na Major turnaj. Zde ale přebývá zvláštní pachuť, protože organizace je sice česká, hráči v tomto týmu jsou ale z Ruska. Proto jako největší úspěch českého e-sportu bereme za rok 2021 tým Sinners, kterému se s českou sestavou podařilo dostat na velké turnaje ESL Pro League a EM Fall a dokonce se jim zde podařilo porazit například světovou trojku G2. Za další velké úspěchy můžeme pak považovat jejich dominanci na CZSK scéně. Back-to-back Saska E-League titul, MČR titul a další. Ke konci roku docházela týmu šťáva, ale to se není čemu divit. Sinners totiž byli celosvětově třetí nejaktivnější tým. Snad se jim tedy podaří udržet pohromadě a jejich jízdu si znovu užijeme v příštím roce. A děláš si to všechno sám, nebo dneska už máš tým, máš nějaký moderátory, někdo do ti pomáhá se sockama, anebo jsi prostě multifunkční chobotnice, máš chapadla a všech zvládáš ty Discordy, Twitche, streamy a ještě bowling. No jelikož každý den ještě chodím do práce, a 8 a půl hodiny, že jo. Pak ještě další 4 až 6 hodin, možná 8, někdy 12 ještě streamuju doma do večera. No to je hodně, spím tak 4-6 hodin, no. Ale většinou si dělám sám, tak co mám, tak stříhače na YouTube. Protože teď často natáčím s klukama, jako je Mori, Cuky, Marvex, s takovýhlema natáčím teď jako GTAčko, takže rozjíždím spíš ten YouTube teď, dávám tomu docela dost času a uvidíme, kam to půjde, no, s tím YouTubem, je to takový, snažím se, no, spíš mám ten Twitch, ale chci rozjet ten YouTube, no. A proč? Zase tam jsou úplně jako jiný lidi, že jo? Víš, že jsi vytyčil takový jako cíl, že jak to máš jako vymyšlený, mě to zajímá. No tak, protože já nevím, no je to něco, co bych chtěl do budoucna prostě dělat. Jo, je to spojení s tím Twitchem, že to není jakoby záznam z toho Twitche, ale když je fakt čas dopoledne nebo někde tak natočit nějaký to videjko, dát si na ten YouTube, je to zajímavější, že ty diváci to neviděli live na tom streamu. Jasně. Je to trošku jiný, osloví to zase jinou, jiný sortiment těch lidí a dá se dostat tím dál a dalo by se tím pak už jakoby v budoucnu uživit. Jo, když ten YouTube je pak takovej stálej, těma divákama a tím sklídnutím, ten Twitch je prostě takovej nahoru a dolů. No, není to takový, že by to se udrželo. Ale na Twitchi, že jo, tam mám pár moderátorů, co zvládají, co dělají věci, ale samozřejmě některý už jako platit musí, že jo, není to, že by tam seděli mladší diváci, a který by ti chtěli jako pomoct, jsou takový, co třeba občas udělají nějakou fotku s randomní memečkou, tak to rád sdílnu, že jo, a tak, ale většinou se dělám sám, no, akorát ta moderace chatu, změna hry, to dělají moderátoři, no. ESL Gaming se rozhodl investovat své finance do ženského e-sportu společně s Intelem a DHL. Pro rok 2022 totiž připravil celkový prize pool $500,000 právě na ženské turnaje. Jak moc budou akce sledované a atraktivní, to zatím nevíme. Každopádně se můžeme těšit i na ženské turnaje. Slovenský hráč Neon našel po odstoupení Schalke 04 z LEC místo v jiném týmu z této populární soutěže, a to v týmu Misfits. Doplní ho zde Korejec Hryt, Polák Šlatan, Francouz Veteo a Řek Mersa. Nutno poznamenat, že tato sestava dokáže při pohledu na papír udělat značný damage svým soupeřům. Jak to bude v realitě, si ale musíme ještě chvíli počkat. IEM Katowice jsou jednou obrovskou e-sport akcí a svátkem každého roku. No a doufejme, že tentokrát už s fanoušky v hledišti. My dokonce již známe týmy, které se zde představí. V hlavní fázi se můžeme těšit na Navi, Gambit, Heroic, Vitality, G2, Fury a Liquid. Do takzvané play-in fáze byli pozváni například Entropic, Fnatic, NIP, Big, no a ještě pár dalších. ESL Pro League pojme celkem 24 týmů. Nechybí samozřejmě hvězdné týmy jako Navi, FaZe a další. Co je důležité zmínit je to, že Sinners se ale nepodařilo zopakovat úspěch z léta. Naopak Entropic se na základě ESL žebříčku do této prestižní soutěže dostali. ESL Pro League by se měla odehrávat na Maltě a se startem se počítá 9. března. Hearthstoneový svět má nového světového šampiona, japonského hráče s přezdívkou Posesi.
Ten ve finále i přes jednu fatální chybu porazil svého japonského kolegu a zároveň obhajovatele loňského titulu Gloryho. Neskutečných 200 000 dolarů a především titul mistra světa byl pro Possessiho krásný předvánoční dárek. Největší favorit turnaje a jeden ze dvou evropských reprezentantů, Gap, vypadl v semifinále a patří mu tak dělené třetí místo. Jarno Opmeer se stal šampionem F1 eSport Series Pro Championship za rok 2021 a přidal tak svůj druhý titul k tomu prvnímu z minulého roku. Stejně jako v loňském roce mu Freddy Rasmussen z Red Bullu šlapal na paty a tuto dvojici nakonec dělilo pouze 8 bodů. Rasmussen při vstupu do finálového závodu zaostával o 21 bodů, ale po úžasném vítězství z 10. místa, jistě jeho zatím nejlepším v sérii, se bodový rozdíl snížil na minimum. Poháru konstruktérů vyhrál tým Mercedes před druhým Red Bullem a třetím Aston Martinem. Kelvine, řekni mi, máš už nějaký plány na příští rok? Jakože... Mám, splnit ten florbal. Splnit ten florbal. To je pro mě důležitý. Letos jsem nesihl ani charitu pro děti, co byla minulý rok. Mm-hmm. Jsme vybrali těch 64 tisíc, ale to jsem se spojil se Sony jako spolupráci takovou, ne pro mě, ale pro ty děti. Mm-hmm. Přislíbili nějakou finanční odměnu, plus nějaké repráčky a sluchátka. Takže rád, i když to není letos k Vánocům, tak bych to rád dotáhnul v příštím roce někdy na začátkem příštího roku. Jasný. Plus spojený s nějakýma hvězdama, aby to aspoň nalákalo pár lidí a přišli se podívat. No. A tvoje nějaký cíle, jakože na Twitchi, na YouTube, víš, jakože bys řekl prostě... Dal jsem si cíl do konce roku mít aspoň 5 000 na YouTube. Okay. To už tam je tenhle víkend. Je. Dneska to cinklo. No, takže jako to se zadařilo. Tak super. A Twitch už jsem se taky splnil, One Cake Club. Takže budu muset mířit trošku vejš. Uvidíme, teď jako pracujeme na novém merči. Uh-huh. Jak jsem říkal, že jo, proto mám dneska tu kšiltovku, že jo, protože to bude samozřejmě jako stopkou tu, víš, jako už to padá, takže, nejsem nejmladší, že jo, 27. Takže kšiltovky, jo, a mikiny s kapucí. Tak, okay. Trička, mikiny a kšiltovky a kulich, protože ještě ty bude zima, takže to budou takovýhle první kusy a uvidíme, jak to půjde, jestli to lidem bude líbit. A jak ti baví tohle, právě třeba vymýšlet ten merch, jako vymýšlíš si to sám, nebo jak probíhá ta kreativní, ty nápady kolem toho, ty brainstormingy a všechno, protože ten merch, mi přijde, že to je důležitý, protože dneska už jako někdo moc nechce dělat takový jako jo, tričko s nápisem Kelvin, víš, jakože přece jenom chceš tam trošku otisknout tu svoji osobnost, je to pro ty fanoušky, taky víš, kdo ty fanoušci jsou, co by se jim mohlo líbit, tak není to jen tak, ne, to vymyslet. Je to těžký. Teď jsem třeba kompletně změnil logo, to ještě teda není venku, ale vypadám tam trošku jak Rob Dicelot, co streamuje na Twitchi, tak doufám, že mě nebude za to proklínat. Protože jsem kompletně změnil image za ten rok na tom Twitchi, že jo, nosím čiltovku, nosím braille na stream a tak, tak vypadám trošku jinak, většinou aspoň mám trošku fousy, když se bohem, tak jsem to zpátky na 16, takže to jsem řekl, že už se moc volit nebudu. Takže jsem změnil, takže vypadá to, že bude asi jednoduchý logo na tom, na tom tričku a lehce asi tady bude takhle krásně napsáno Kelvin, jenom aby to fakt bylo jasně. Jednoduchý, protože mám rád jednoduchost na tričkách, ne nějaký jako moc extra. Dřív jsem byl zvyklý na velký obrazy, jo, nějaký nápisy a tak, ale zvolím tohle takový jemný a uvidíme, jak to půjde. Třeba za ten příští rok se stane něco, co se lidem bude bavit, jo. Třeba jako Mára má teď humor a má to prostě přes celý tričko, takže třeba se stane něco funny na streamu a bude to součástí té komunity i toho merče. Letošní sezóna na Tier 1 scéně oficiálně skončila a nám se tímto již pootevřené přestupové okýnko otevírá do kořán. Některé celky vykonaly změny v kádru již s koncem majoru, jiné je mají v plánu uskutečnit až s nynějším koncem sezóny, kdy mnoha hráčům vyprší kontrakty. Nejžhavější bude jistě dění okolo soupisky G2, kde by se dle spekulací měl objevit trenér Vitality XTQZ, ruský talent Monesi nebo talentovaný finský in-game leader Alexip. Další změny by měly nastat v týmu Vitality, kde se již rozloučili s veteránem Shoxem. No a očekává se také odchod Kionjina. Nahradit by je mělo dánské trio Zonic, Dupri a Magisk. Další spekulací je, že by měl talentovaný Estonec Robs přestoupit do Face a nahradit by ho měl po boku Frozena v Mouse zkušený NBK. Tým Liquid se nám také rozpadl a z původní sestavy zůstává jen NAF a Elish. Spekuluje se, že by se měl do Liquidu vrátit Nitro, který odešel kvůli Valorantu rok zpátky. Spekulací je hodně a toto přestupové okno vypadá velice zajímavě. Těšíme se tedy společně na další sezónu a na to, jaké soupisky vlastně ve výsledku uvidíme.
No a tady dá, to bylo pro letošní rok všechno. Kelvine, já ti moc děkuju, byl jsi dobrý host. My se na vás těšíme zase příští rok a přejeme vám všechno nejlepší do toho roku příštího. Ať se vám daří, ať sledujete e-sport, ať sledujete dobrý, sympatický streamery a ať s nima pomáháte. To jsem řekla hezky, viď? Ano. To jsem improvizovala. Jo, no. Co bych řekl? Co? Mějte se fanfárově. No, tak ahoj. Get down!